Takže čaute lidi, já vás zdravím u parkour mapy The Parkour Door, na které jsem společně s Narim. Nazdar. Tohle video je taky naše první herní video na našem kanále OP Crafting. Tak doufám, že se vám bude líbit a že se vám vydaří a něco nevyfailíme. No a již, jak jste v informaci slyšeli, že budeme natáčet Crusoemanem, tak to se nějak zvrtlo, protože Crusoemanovi blbne Hamashi, tudíž nebude moc s námi natáčet a bude natáčet svoje vlastní, jak se to řekne, single player, Ano. ne? Jo. Bez A my tak s taky tím někdy Hamašim natočíme. neumí. Co? Bez tak s tím Hamašim neumí. No a tak teď už se dáme k hraní. První si přečteme pravidla. Play on peaceful, hrajte na peaceful, don't break any blocks, uninstalled to, nerozbijejte žádné bloky na téhle mapě, nebo to je něco. No prostě. Don't place any blocks on ne, nepolážejte žádné bloky na téhle mapě, no cheating necheatujte, ano jak jinak. A staťte tuto páčku pro start. Rychlé skákání je nebezpečné. Co je important? Asi. Dá mě to 5. No tak to začneme asi hrát, ne? Jo, super. Cheating room. Ne, my nejme cheateři, my tam nejdeme. Nej... Dobře. Ty zmet. Nevrejte tam, co máš. Nic. Máme tady zaplé PvPčko, ale... Jak si nám blbne dávat tadyhle na serveru nastavit peaceful, tak si budeme dávat třeba heal, aby jsme mohli sprintovat. Třeba na... Docela easy. Já jsem tento skok neskočil, jakože pohodička. Na jeden skok. Jo a aby vám to trochu urychlili, tak je tady ten checkpoint, tak si tady dáme na mé set home. To není cheatování, protože je to checkpoint, takže. Pak si dáme jenom heal, aby jsme toto. Pak si dáme jenom home. Tak. Tohle video bude, nevím, mohli bychom dát trošku, Ježišmarja. Mohli bychom ho dát, ty blbne myš. Mohli bychom ho dát trošku delší, když je to naše první herní video, ne? Uvidíme. Když to začneme, to půjde. Co bude bavit? Hop. Jo ty, jsi úplně lagl. No. Aj ty mě. Jo, ty jsi to tady už dal? Sakra. Ne. Co jsi tam dal? Set home. Taky ne. Ok, zdebilní myš. Stone. Ne, já to vždycky přeskočím. Neumím brzdit. Výborně, já taky ne. Vždycky přeskočím. Toto by mělo být asi nejlehčí skákačka, když je to jako první a my to tady takto nezvládám. Ano, nezvládám. No, ty byl To je to ladlý. správné slovo. Já mám checkpoint, jsem chtěl říct, že mám checkpoint, ale nemám checkpoint. To je nápad, nemačkat. To je znova. Bože, jak daleko mám jít? Aha, exit. Lol, co nehýluješ? Nevím, prostě jsem byl dohýlovaný, jenom jsem jaksi blbě spadl. To je všechno. To jsem měl, ale s mě to nejde, já nevím. Jsou ve svojí koži. Sakra. Na to exist měli jsme asi skočit, že já teď hop. Ne, co to bylo? Já už jsem byl na tom žebříku. Je to exit? What the fuck? Ono se z toho žebříku spadlo. No toto?
No, to není možné, tady toto. To je trošku asi navíc dílu, tato mapa, protože s naším parkour... Zase! Naším Když nám parkour... nepůjde nějaký skok, tak budeme dávat timelapse. Naším parkour skillem, jako, jo. Asi určitě dáme timelapse, protože toto... Sakra, to nejde. Jde, ale prostě ten No, to poslední, Nemůžu dát ani jeden už. já vždycky dojdu na ten poslední, a pak... Jo, vždycky tady, na toto exit skočím a tu nemůžu nikdy skočit. Yes! Tu! Ok, konečně. Čekajte, jestli... Ak, dobré, Dobroš. Cože? Jo, tady máme dát lever, tady je nějaký hit. Jo, to je nějaký typ. Keep going. To si máme zabrat, kdyby byli hladový. No, děkuju. Čorujem. Negas. Koning to ponga. Hopla. Hopla. Hop. No. Hopla. A hopla. Ještě hop na železo a hop na redstone. Keep going, hint redstone. Jo, mám mít dolů a napověda, že to je redstone, takže jen tam bych předpokládal, že máme spadnout a nevybaří. A mám, tady by měl, jo, mám pačku. Můžeme jít? Dál. Zvolím Minecraft. Kroky, dej tam. Vozík. Nezeber si vozík, polož ho na rail, na kolej a stlač. Zavazáš. Oh my god. Proto mám dead point. Nevím. What the fuck? Přijde se to laglo a ne. Zas... Ježíš. Já jdu první. Nejedeš. Jak chci odjet? Ne, já jsem vysedl. Haha. Jdeš první? On to zase zalogované. Jdeš první? Jo. Já to mám, padá. mám zase zalogované. To mi zbylo 2 posledníčka. Wow. A znovu Mě- ruku. Oh my god, oh my god, oh my god, Online. oh my god, oh my god. To mám 3 zalogované, ale. Takže celou jak kdyby hru. Já nevím. Promiňte, ale já mám laglou celou hru. Ní prdel. Len to. Mně je. Parkour skill, to je... Mám teď. Hop. Co? Jo jsem. Tam někde, ne, já nevím. Jo, tady. Zase. Jo. Žebříky, já neznášám žebříky. Ne. Oh my god, aha, já jsem stejně nemůžu dostat domů. Jelikož je toto začátek, tak si to můžu uložit asi 7. Žebříky, nesnáším žebříky. To je trapné. To je trapný, žebříky, ale. Ale to úplně trapný, ale ty žebříky, jako. No, dívej. Tady spadnu. Nespadl jsi. Já jsem nespadl. Já jsem nespadl. A jde teď. Jsem. Jaj. Ježiš, jsi spadl. Já jsem si tady dal set home. Já jsem debil. Ty seš. Já jsem skoro vymaštěný prostě. Ne? Dneska jsme měli natáčet, dneska jsme měli. On to mohl vysrat. Neumí. Nedávaj. G. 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 Shit. Oh. Ne. Jsem tu. Hop, hop. Jo. Jsem tu. Nejsou tu. Už. Nic. Nejméně si zdůležil se toho, tak si ho
Položím znova. Však se, já se na tom Ježiši, žebříku byl. to je můj mikrofon. Možná dáme do pozadí nějakou hudbu. Asi určitě. Než kolik tak zase tak natáčám. Já si budu dávat, Já tady mám home, ale já prostě ležu jak debil. Prostě svůj ještě. Prostě já mám nějakou blbou intenzivitu prostě. Myšky, já nevím, jak se tomu říká. Strašně blbě. si nastav, ne, v Minecraftu. A nevím. Set home. Přesmí. Já můžu, už to dlouho trvá. Fakt. Ježiš, Maria! To je trapná mapa. Já přidám set home. Tady. Au. Spadnu, chci si dát home a místo toho dám set home a musím zase lezet, debil. Víš, co se našla v čí místnosti? Čí drumce? Ne. Zkusit jepnout. Bloky? Ano. Tady stojím, tu přesně stojím. A tady nedoskočím. Logické, že se si tam nedal home. Ty. Až funguje to. To nejde. Jo. Ty seš čarovnej. Zpívám. Strašné zpívání, že? Co je Hop. to? Aha, tam jsme asi Hop. přijeli. Hop, hop. Hop, hop. Toto je asi... Jo, toto je... Nevím, co to je. Hop, hop. To bude něco zákeřného určitě, to vidím. Jo, já jsem to dal! Já jsem to dal! Já nemůžu jít. Skoro. Jo. Set home. Je to scenary? Jméno here. Já Já jsem se tady bugl. nechtěl bych. Set home. Já jsem to prostě skočil, ale nechtěl jsem skočil ještě raz. A to mě zabilo. Já jsem borec. Tak počkám ještě toto. Asi jo. No chvíle, budu čekat. Ne, zase se to... No toto. Já tam prostě Fuuu. To musím mít zase celé. Look at the devil. Já chci dát home a dám set home. Ty seš vole. No to jo. A já to skočím a přeskočím to. Chápeš jo? Chápeš to, jo? Taky. To kašlu. Se vůbec nedaří jako tady. Konečně. Nepočkej, až to musím uložit set home. Teď už to dám, doufám. Ty. Nepřeskočím. Ty jo, pusrtička. Oh, fuck. Konečně. Ne. Tady. Chci jít home. Tak, vidím. To prostě... Já jsem viděl, že to přeskočím. Počul jsem A dneska se necítíme svýko, že prostě. Dneska to není ono. Jo. Hop. Jde teď. Jo. Ne. Hop, já to dneska to skáču. Už se trochu... Look at the... Aha. Tam mám skočit? No, What the? tak pěkně. Portni se na mě. Ni. Dívej na mě, jo? A dívej na mě, jo? Počumíš se, jo? Hop. Dívej, hop. A hop. Ty Dívej. seš vole. Skočím to.
Ale vidíš, jako jo, vidíš to. Vidíš to, ale už jdu. Už nevím, co to je, a kdo to je, ale musím si 20. Máme. No tak. Teď toto prostě ukáž. Už to dám na poprvé, už prostě vidím na poprvé, že to dám a už prostě. Už se na to cítí. Jenom kam a teď. Jo, to dá. Jumper. Nejsi. Rain Cloud Match, co to je? Nevidím, prostě to zmáčkni. Já jsem tam nedal si toho. Jo. Toto asi mám na jedenkrát. Hop. To navíc krt. Jo. Já jsem v pohodě. A vůbec nervím u takýchto parkour map. La. Jo. Skočím na poprvé nebo na to? Že no tak rád, že? A to zkusím všechno dát naraz, jo? No tak nic. A opa. A. Jak je zabugované? Co to? Někdo si píše. What the fuck? Podívej se na mou fotku, tak určitě. Ne. To seru. Direction, co to je? Directions, nevím. To je ten směr, ne? Jo, to je směr. Zeber. Páčku. Jo, že už tady vzpomeneš ty directiony, vole. Tak, Au. jump jde. Já jsem spadl. Beat. Jo. Jo, hen. Tady jsou, tady. Čekám. Já už jsem tu doskákal, Martine. Ty. Co? Jsi slabý. Here. Já jsem tu doskákal, ty jak ty. Prostě dobrý a... Dobrý, no. Jako kde se flakáš. Sakra. Vedle. Jo. Já to otevřu. Výborně. Co mám dělat? Jump down. Jo, aj, blablabla. Máme les někde. A musíme najít ten, páčku. Máme už zmáčknout. A ty už se nedostaneš ani ta. Ne, dostaneš. Oh. Okay. Hop. Ne. Jo. Jo. Proto skáču na jedenkrát. Jo. Nary, Ano. je cheater. Ano, jsem cheater. Já tě... What? Já jsem tě viděl, jak chodil jak kdyby po prostředku, jako. Však já jsem cheater, to nevíš? No to vím, jako, ale tak tady ve videu. Tu je desert. Jo, už tu. Jsi taky trapný, hele. Ju, toto si beru a toto taky. A toto si neberu a toto taky, hop. To nechci víc. Jo, toto mám zmatnout a určitě je tam něco... Je písek. Písek. Hop, jde to na jedenkrát skákat? Aha, nejde, už jsem to zjistil. Fuj. Dobré. Jde to na jedenkrát skákat. Akorát to musíš umět. Já to radši nebudu skákat na jedenkrát. Ježišmarja. Nejlehčí skok, co tady jsou, a to nedám. Prostě humus, prostě. To nejde. Ne. Vidíš? Ne. To je všechno opožděný. Ne. No, měl bys spořit nový internet. Našem jump map. Proto tady musíme Já mít. jsem to nedal, Nezahrám si cítě mapy. Je nejlepší. Co to zase? Zavazal Nemůžu dát ten žebřík, to nejde. Kde jsi? Tady.
Proč letáš? Neletá. Letáš a teď skočil... Se disconnectni. What? Prostě... Ne. Ty neletáš. V pohodě. Vysvětli proč nejde na ten žebřík skočit. Musíš na jedenkrát. Jako mám jít. Nevím. Redstone. Musíš to kašlat tam lezu. Co jsme měli dělat? Vím. Help. Budeme potřebovat armor, start here, jo. Hop. Jo, to chápu, musíme to vyskákat prostě. Kapu. Já to kap. Mám checkpoint. Dám si tu lomeno set home, když mám checkpoint. Tady doufám, že se mě bude dařit. Že ani raz nespadnu, že to dám na jedenkrát. To vypadá jak diamant, že by... No to není diamant, já jsem zde byla. School, what? Jsem co si zmáčkl, to je jedno. To zoberu s kratkou. Zobereme si checkpoint, hodíme si Někdo set home. Počkaj, já Lol, přijdu. Nary. OK, jdi si někam jinam. Já jsem nespadl jsem já. Rušení, kurňa. Ruší a vůbec. Dovoluju. Není pěkný toto, ale. Nary, Ano. ti nechci nic říkat, Ano. ale už jak se mi to leglo. Jo. Ale já jsem ještě nespadl. Co? Nic. No, já jsem ještě nespadl. Au. Ještě furt jsem nespadl. Juž! A ne, toto už není stranda. Nazdar. Končím. Ještě... Já proč mám zaple? Aha. No, proto mě ten internet drbe. Že mám zaple 2 YouTube, Facebook, Shake, co? Čo? Ano, neskočím teďka skla. Portni se na mě. Ne, No. na jedenkrát, dívej na jedenkrát. Hop. Toto nedám na jedenkrát, hop. Toto dám na jedenkrát, hop. Toto... Nevím, co mám dělat už. Dívej tady. Všiml si toho krumpáču? Jo, předtím. Ať jasně, jo, tam si. Dívej. Mám bystrý kluk. Já teďka udělám. Brr. Kde to jsou? Jsem řekl brr. A jsou zas tu. What? Pojď teď. Brr. Konečně. Maria, tak Teď už to přede mnou nezavřu. Lol, fail, kdy má ty dveře. si říkám. Dívej, hop. Au. Hop. Co tě? Posral. Ty nedojdeš do cíla. Do cíla. Já zdrou. Dáš, já se tu znovu spadnu. To mám jít. Oh my god. Haha. Baraček, bžum. Už tam dávno byl. Kolik je to už? Je 7 hodin, ne? Teprv. Jak teprv? Baraček. Žádné učení. Ty ani já žádné učení. To Co? je- Ty nemáš žádné učení, jo? No. Mazaj do školy, ty. Sakra. Ty jsi val z lyžáku pryč, jo? Ty jsi val ze školy pryč. Do té školy pryč? Ty jsi dobrý češtin. Ty mazaj se učit, ty. Ty, spadl jsem. Ty. No ale, jak se říkal, jako, jak říkám, bude to trošku delší, a taky, že to je trošku delší. Nevím, proč to máme trošku delší, ale máme asi skákat někde tady, co? Hop, Nary, look at me, Nary. Já tam vidím nějakou spáčku. Oh. Jste tam budu dřív.
Čo som otvoril? Oh, Čo som to otvoril? just me, baby. Tu. A normálne... Ježiš, tam byla lava. Hořím. It wasn't creepy on anything. Dobra, here. Forget it. Si máme utěkat. Ježíši Maria, co to je? Co to je? Co jsem udělal? Já furt jedu. Checkpoint. Jo, checkpoint. Proč jsi tam nedal checkpoint? Zase žebřík, ano. Výborně. To je nejlepší věc na celé mapě. Yes! Lol. Já docela si to dávám. Kam máme jít? What the? Ne! No! Lamu. Ne. To nejtěžší už jsem si tam dával, co jsem myslel, že to je nejtěžší. Řekl jsem set home. Teď si dám hell. Hop. Jo. Heal. Ne, to je jo. To ne. Home. Heal. Co to má zabugované určitě? Ne. Tak Ujeveně máš tu se sklo. Jak to na poprvé pokazíš, tak to už kazíš furt. To si zapamatuj. Rada do života. To na poprvé pokazíš. Pokazíš to aj na podruhé. Říkám. A zase som dole. Prečo mi to děláš? Bože. Heal. Jo. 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 Čo to bolo? What the... Jako, Ty. to nejde. Čá zasraná, kurva, piči. Ne, co to? Nedávám. Nevím. Že se mě někdo otravuje. Za chvíli ho jedno asi tu tyču po hlavě. Jako na Facebooku. Co? Bratříček mě tady. A, Pojď tomu se ani nedaří, víš? vlastně jaká vymluva taká. No, ještě kvůli internetu, ještě kvůli Facebooku. Co na to? Nic dělat. Teď budu stát. No, dobře jdu. Přemluvil si mě na dobře. By stačilo to přemlouvat. Au. Hej ne. Abych to tu stopil prostě a šel dopryč. Šel bych pryč. Už nebude dlouho trvat. To je trapná mapa. Je, protože se to laguje. Au, já jsem se zabil. Nebudu nic dělat. Vidíš? Jo, věci. Nebo... Cheetah! Cheetah! Taká Nevidím, až se sklopí. Taká cheetah tohle sto. Takovej cheater, hele. No toto. Tady nic takového nebylo. No to zapomeň. Jdu vozit na vozíčku, proto nejde. Home. Jsem se netrefil, no. Tak udělaj někde checkpoint. Dívej, tady to udělaj. Někde tady. A dej tam žebříky. Dobře, udělám checkpoint, jo? To nebaví. Udělám checkpoint. My si dáme svůj vlastní checkpoint, víte, co to znamená, ne? Svůj vlastní checkpoint. To je trapné. To je trapná mapa. Projď. To be complete. Hotovo. Ty já si cheater. Dívej, já potřebuji nic nemám, ale furt tady stojím. Čakašlu, já se sám zapálím. Já tady odpálit. Jsem na spawnu. Co to je? Cheating room. Máme Don. rádi tente. Mám to. Máme rádi tente. No, už bychom to možná mohli končit. Odpálím tady tu hnusnou poslední, co nešla udělat. A jim dám, že to. Tak. Co to bouchá? Už to bouchá. Už to Proč? bouchá. Stočím to pod sebe.
Tak nic, kašlu na to. Se mi to tu nelíbí. Protože to dám na poprvé, jo? Dobré, tak pokud se vám video líbilo, dejte like. Po případě. Odběr, hezky pěkně mi. Ano, přesně tak. Počkej, já musím jít někde na normální místo a stejně nemůžu jako takto. Tohle. Asi konec. První parkour mapy. Kdo ví, nevím ani kolik to bude minut. Asi hodně, protože jsme lami na parkour, ale to je jedno. Takže Server asi spadl. to je jedno, takže čaute. Tady.